Od začátku roku 1974 se soupravy začaly zkoušet v tunelech pražského metra. O pár měsíců později, 9. května, tedy už sloužily veřejnosti. O nákupu sovětských vozů bylo rozhodnuto v březnu 1971 nejvyššími státními orgány. Původně měly totiž v pražském metru jezdit vozy české výroby, ale jejich příprava poněkud zaostávala. Proti těm původně zamýšleným československým jednotkám R1 se vlastně jednalo o vozidla další, která byla vyvíjena v té době, navazovala již na zhruba 40-letý vývoj. Tomu odpovídala i jejich konstrukce, která byla spíše konzervativní, ale zase provozně velmi vyzkoušená v řadě měst ve velmi náročných provozních podmínkách. Přestože dopravní podnik disponuje moderními soupravami, řídit i dobové jsou pro strojvůdce netradičním zážitkem. Ovládání je daleko složitější, přesto si zachovává svou atmosféru. Tak tady to je páka řídícího kontroléru. Tady se ovládaly byly tři jízdní polohy a tři brzdový, včetně nulový, takže v podstatě 7 poloh. A tady to je páka vlastně pneumatické brzdy, která byla v podstatě jako záložní, protože za provozu se používala hlavně tady ta provozní brzda, tady ta elektrodynamická, jak se říkalo. Pro nadšence těchto historických vozů připravuje dopravní podnik zážitkové jízdy každou třetí sobotu měsíci. David Vilček, Televize Metropol.